Vítejte na prohlídce luxusního bytu 3+ KK s loďí v projektu Anglický dvůr v žádané lokalitě Praha Kobylisy, kde máte vše na dosah. Byt se nachází ve druhém podlaží elegantní budovy. Prostorný obývací pokoj s kuchyňským koutem poskytuje moderní a praktické zázemí pro každodenní život. Z každého pokoje je vstup na prostornou loďii, kde si můžete užít klid a soukromí. Byt je proveden v nadstandardním vybavení, včetně videotelefonu, eurooken, dřevěných podlah a prvků z mramoru. Útulná ložnice je navržena pro maximální pohodlí a klid. Dětský pokoj poskytuje dostatek prostoru pro hru a odpočinek. Sociální zázemí tvoří toaleta v předsíni a koupelna s vanou, sprchovým koupem, umyvadlem a dalším WC. Anglický dvůr je komorní rezidenční projekt s moderní a elegantní architekturou s přidanou hodnotou, a to privátní zahradou určenou pouze pro obyvatele domu. K bytu přísluší parkovací místo a sklepní koje, které jsou navrženy v ceně bytu. Stanice metra Kobylisy je jen pár kroků od domu. Těším se na setkání a příležitost ukázat vám tento výjimečný byt osobně.